Karlovy Vary si užívají lázeňští hosté, milovníci historie. Toto město si můžete užít všemi smysly a průvodcem nám bude můj kamarád a kolega Aleš Háma. Vítejte. Po procházce lázeňskou zónou doporučuji tuhle přesní dávku. Skvělou otovickou klobásu, která je dělaná jako za starých časů. Tradiční řeznický postupy. Další místní specialitou je doupovská kýta klasik, která se dělá jenom z vepříchů z českých chovů. Potý tě těžko nebude. Aleši, uzeniny byly báječné, ale chtělo by to nějakou sladkou tečku. Tramtaradá, karlovarské kapky jsou sladoučké a obsahují karlovarskou vodu. Ochutnej, protože jsou takovým symbolem mého úžasného rodného města. Tak děkuju. Teď už víte, že Karlovy Vary jsou místem plným nejrůznějších chutí a vůní. Dejte přednost kvalitním a čerstvým regionálním potravinám.